Tak jednáme věci spisová značka 2020 157/2023, zahájeno ve 14:20. Žalobkyně, žalovaný a jejich právní zástupci jako při minulém jednání jsou všichni, když jsou známi z minulého jednání. Senát je v odlišném složení jako při minulém jednání a je tedy ve složení magistr Příval, Novosa a magistra Polednová, která je tedy na místo pana magistra Trebky, který je v pracovní neschopnosti. Prosím vás, posaďte se už. Dobře. Ilustrační snímek koho? Vás. A jako fotografii myslíte? Ano. Můžete, ale udělejte to hned teď a pak si sedněte. Tak dost, prosím, už to dejte dolů. Takže, jak jsem řekl, jestli jste mě vnímali, pan magistr Trebka je v pracovní neschopnosti, takže za něj tady bude paní magistra Polednová v souhladu s rokem práce Městského soudu v Praze pro letošní rok. Znovu tedy připomínám, že není pořizován protokol z jednání, ale jenom zvukový záznam z celého jednání, který si eventuálně pomůžete můžete postarat prostřednictvím informačního centra našeho soudu. Tak, to je asi podstatné. Teď ještě budeme postupovat podle příslušného ustanovení občanského soudního řádu právě pro případ změny v obsazení Senátu v průběhu řízení. Takže já připomenu, co se dělo při minulém jednání. Bylo tedy referováno o tom, co je předmětem sporu. Byly zopakovány listinné důkazy, které jsou obsahem spisu, to znamená zejména tedy příslušné listiny nebo písemnosti obsahující vyjádření paní žalobkyně, ty takzvané posty, řekněme, nebo vyjádření na Twitteru a na jiných sociálních sítích, rovněž posty a vyjádření pana žalovaného, včetně samozřejmě toho jeho postu nebo vyjádření, které je pravým důvodem sporu, kde označil paní žalobkyni, kde uvedl, abychom byli zcela přesní, je výmluvné jako laboranti typu Thomas Nielsen 1, Jordanka je a jiná pro kremelská spoloč oplakávají most poškozený státem, bránící se agresi, ale vždy drží huby, když ruské vraždící, znásilnící, rabující hordy páchají zvěrstva, válečné zločiny na ukrajinských civilistech. Přičemž to byla reakce pana žalovaného nikoliv přímo na post nějaký paní žalobkyně, ale na zprávu, kterou zase postoval pan Martin Dorazin, ten je myslím z Českého rozhlasu nebo z nějakého média, který postoval zprávu 17 mrtvých a 40 zraněných. 10 Putinových raket zasáhlo obytné domy v Záporoží, zveřejnila Truch a k tomu je připojen tedy obrázek zříceného výškového domu. Tak a potom tedy pan žalovaný poukazoval na vyjádření paní žalobkyně, zejména tedy vyjádření, kdy nejprve byla postována zpráva armády ČR. Včera oslavil narozeniny jeden z nejnenáviděnějších lidí v současnosti. Místo svíček na dortu mu ale zapálili most, kriticky důležitý pro zásobování Krymu. Prvního ruském okupovaného území, happy birthday Putin.
A k tomu paní žalobkyně se vyjádřila 8.10.22. Armáda ČR se raduje z teroristického útoku, probuďte mne. No a pak jsou tam ta další vyjádření, která jsme prováděli již při minulém jednání. Také jsme se zabývali vyjádřením paní žalobkyně k demonstraci, která se konala v Praze, když ona napsala něco ve smyslu, jsem tady s vámi, moji dezoláti, jestli to tak bylo, nebo... Přišli jsme vás podpořit, dezoláti. Tak, fajn, tak, děkuji, se nás podpořit, dezoláti, moji, tak nějak tak, a k tomu jsme prováděli výstupy v Praze, co se na té demonstraci dělo, a žalovaná strana byla poučena o tom, že dosud prokázala tle tvrzení, že na té demonstraci, nebo že se ta demonstrace týkala též podpory Ruska, vlastně toho, co bylo tvrzeno žalovanou stranou. Takže k tomu žalovaná poskytla nějaké listiny, které přečteme dnes. No a žalující strana byla poučena o tom, že tedy nechtěli doplnit svá tvrzení, jak se vyjadřovala k útokům naopak Ruska na ukrajinské území. Paní žalobkyně tady při minulém jednání jasně prohlásila, že ona pokládá Rusko za agresora tady v této válce a uvedla, že podporovala Ukrajinu tady v této válce a že to prokáže listinami, které založila do spisu. Takže ty také přečteme. A poslední věc, já jsem ještě potom dopsal dopis paní žalobkyni, respektive právnímu zástupci, že dva ty její posty byly vytržené z kontextu, aby nám objasnila vlastně tu konverzaci širší, na základě, když ona ty posty učinila, kde tedy zopakovala, že Rusko pokládá za agresora, ale bylo to v nějakém kontextu a my chceme vědět, v jakém to bylo řečeno kontextu, takže to na to se pak ještě také podíváme. Tak, stalo se, a ještě zase ještě poslední teda věc, v mezidobě ještě podal další podání, včera teda myslím žalovaný, kde ještě teda, to máme zde, ještě není ani žurnalizované, to jsme dostali dnes, doplnění dalších důkazů. Žalovaný byl souden na posledním jednání vyzván předložení dalších důkazů týkajících se proruských postojů žalobkyně, kteréžto byly důvodem jeho žalobou napadeného hodnotově skutkového výroku na adresu žalobkyně, jakožto legitimního hodnocení. To je fakt, že jsou také zmínil, že pokud žalovaný ještě další teda důkazy nebo nějaká tvrzení bude chtít uplatnit, tak je to ještě také možno v rámci férového procesu a rovnosti stran. Se tímto dovoluje v reakci na včerejší doručení vyjádření žalobkyně, o které si žalovaný požádal, a nově předložené důkazy zaslat nadepsanému soudu v důkazu konkrétní statusy žalobkyně ze sítě X a ze sítě Facebook z doby před zahájením otevřené ruské z doby před zahájením otevřené ruské vojenské agrese na Ukrajině únoru 22 i poté, z nich je evidentněji explicitní pro kremelská orientace žalobkyně, a to zcela bez ohledu na tehdy již notoricky známé okolnosti anexe Krymu Ruskou federací, bez ohledu na tehdy již hořící konflikt na Donbase za doložené účasti ruských vojáků a ruské vojenské techniky, bez ohledu na aktuální nejkrvavější vojenský konflikt na území Evropy od druhé světové války s neskrývanými útoky Ruské federace na ukrajinské obyvatelstvo. A tady je teda seznam těch důkazů, takže to pak také přečteme, tomu se budete moci teda pak také ještě vyjádřit. Takže dáme se teda k doplnění dokazování. Nejprve k těm demonstracím, k té demonstraci, když se vyjadřovala paní žalobkyně. Takže Deník CZ zveřejnil zprávu, je to možné, nebo ne, jste to tiskli? To
Tady byste to tiskli, ano. To už je mnohem dál, jasně. Teda tu tady vidím, jo. 28.9.2022. Proti vládě, proti cenám, proti EU v Česku opět demonstrovali 10 000 lidí. Na Václavském náměstí, pořadatelé jsou skupiny Česká republika na prvním místě, požadovali podle organizátora Jiřího Havla demisi pětikoaličního kabinetu obrat politického směřování země. Demonstrovalo se také v dalších městech. Chceme o 180 stupňů otočit politický směr naší zemi. Tato změny chceme dosáhnout na následnou cestu. Uvedl v Praze Havel. Podle druhého pořadatelů Radislava Vrábela by měla vláda podat demisi, vypsat sedmilitové volby a řízení země by měly přezít pro národní odborníci. V prvním řečníku byl děkán Miroslav Ševčík. Akce se konala krátce a akce začala krátce po 14. hodině českou hymnou. Zpívali zpěvák Tomáš Ortel, původní jménem Tomáš Dídek. Pořadatelé měli zpočátku drobnější technické problémy, s kterým se mluví Václavské náměstí na další, do dalších měst. Akce na Václavském náměstí byla tentokrát vlastitější, na místě stály také stánky KSČM, zjistil zpravodaj deníku. Skandovali hromadně demisi, na místě jsou ke 14. hodině, podle našeho hradu nižší 10 000 účastníků, napsal na Twitter policie ČR. Na schodech Národního muzea demonstrovalo několik desítek lidí proti putinovskému režimu v Rusku. Rukou měli české, ukrajinské a unijní vlajky. Skupinku pro ukrajinských aktivistů chránila policie, někteří demonstranti se jim pokoušeli strhat transparenty a ukrajinské vlajky. Když německá europoslankyně AFD Kristýna Andersonová prohlásila, že si nesmíme nechat mít svobodu a nesmíme se nechat znovu ovládat totalitami, jako byla například ta komunistická ze Sovětského svazu, potlesk přišel spíše vlažný. Její slova se totiž příliš nelíbila přítomným sympatizantům a členům komunistické strany, kterých je na demonstraci mnoho. Protestujících ubylo. Nyní začíná blok o válce. Prohlásil před půl čtvrtou moderátor s tím, že jsme na pokraji válečného konfliktu, kterým jsme z tábora prozadila rekordní skupinka demonstrantů. Z Karlovarska přidal se manželský pár. Všichni odmítli, že by fandili putinovskému Rusku, ale za konflikt na Ukrajině podle nich může USA a EU. Vypustili holubici míru. Sešla se tam pestrá skupina lidí. To se ještě vertika. To důležité začíná kolem 15.45. Kolem 15.45 hodin se demonstrace zvrhla v tvrdou protiunijní a proruskou manifestaci. Někdejší bezpečnostní analytik Martin Koller se vyznal k sympatiím k Rusku a Evropskou unii a Spojené státy Americké označil za ty, kteří z nás dělají bílé negry. Jsme prý otroky. Zdravotníci byli povoláni. Národ přinesl národní vlajky a transparenty proti vládě. Kromě tisíců českých vlajek se mezi demonstranty objevovaly i vlajky Ruské federace. Někteří demonstranti měli připíchnuté ruské žluto-červené svatojirské stuhy. Případně přišli v tričkách a bikinách s portrétem ruského prezidenta Vladimíra Putina. Sláva Rusku, sláva Putinovi, provolávala jedna demonstrantka a hrubě urážela ukrajinské běžence. Hádala se s některými proukrajinskými protestujícími, kteří se shromáždili u Národního muzea. Po incidentu byla přítomna i policie. Podle zpravodajky ČTK se incident odehrál také v davu, kam přišel s transparentem rusofilsky do Ruska mladý muž. Vedle stojící muž ho napadl, přidali se další. Mladíka pak odvedla policie. Tak, to je teda jeden článek, další článek i dnes.cz.
Ten je z 28. října 22. Demisi volali demonstranti, převezmeme tu zemi, vyhlásil Vrábel. Čtyři. Chceme, aby se Česká republika vrátila do českých rukou, řekl Vrábel, padala i slova, že Česko není ve válce, že nepřítel není Rusko, ale vláda válečných štváčů. Na demonstraci na Václavské náměstí s českou vlajkou přišla i žena, která tvrdí, že je Ukrajinka a v Česku žije 25 let. Jsem z Donbasu, vím, jak to opravdu je, bombardují to tam Ukrajinci, a i tam česká vláda doposílá zbraně, umírají tam civilisté, mám tam maminku a tam mi říká, že kdyby ty rakety Rusové nesestřelovaly, tak město už není. Tak Seznam zprávy, minuta po minutě z Václavského náměstí, demonstranti chtějí jednat ruské. Vidět, z jakého je to data, protože ono těch demonstrací bylo víc. Jenom jestli mohu poprosit, z jakého je to data, data, protože těch demonstrací bylo víc. Jasně, tak data jsem už ta říkal, těch předešlých článků. Ano, právě, jenom právě. Tohle je 80. No a ke které ty demonstrace paní žalobkyně tam měla? Ke druhé. Ke Hořína? Ne. Ona byla jedna na začátku října. Jedna z těch demonstrací se konala na začátku října, už 3. a 4. října, a druhá z těch demonstrací se konala 28. září. Září. Na začátku září. První byla v září. Ta druhá byla 28. září. 28. září, a pak byla ta v ta první byla na začátku září. Já vám to, jestli můžu, tak tomu osvětlím. No, možná první demonstrace se konala 3. září 2022, druhá byla 28. září 2022, třetí byla 28. října 2022 a následně byly další demonstrace a ty byly 16. března 2023 a 10. dubna 2023. No, dobře, ale mě zajímá tak, kde paní žalobkyně k tomu uvedla, že tam je, jsem tady s vámi. Paní žalobkyně, pokud myslím, nebo pokud se nevím, tak to bylo podle mého názoru až u té březnové demonstrace 2023. Tak já si to prohlédnu, tak vy říkáte březnu, a vy říkáte kdy? 28. října, No tak já se na to podívám, tady to je, ten její pohled. Kde ho najdu?
tohle je, přišel jsem vás podpořit ze zvláti moji a je to 14.56 hodin 28.9.2022. Takže to je k té zářijové demonstraci. K té druhé zářijové demonstraci. Ona byde, oni byde. Jasně. No, takže vy, nevím, proč jste teda dávali důkazy k demonstraci v říjnu. Ne, dávali jsme důkazy k demonstraci v září, to je právě, co jsme doteďka četli, byly články týkající se demonstrace 28. září. Ona takže den CZ, ještě to tady jenom zopaku, 28.9.2022. I dnes, 28. října 2022, to nevím, čemu to se týká té další demonstrace. To vím, ale proč nám to dávali? To se dávali to ročku, jo? Pak mi právě chyba 28. října 28. září. No, tak se leda. Tak. Tohle teda je 28.9.2022 a to je seznam zprávy minuta po minutě z Václavského náměstí. Demonstranti chtějí jednat s Ruskem. Se sešli protivládní demonstranti, seznam zprávy na místě dění z centra Prahy. Důležité asi poslední věta na stránce číslo 3. No, tak já to teda projdu. Na první záře, demonstranti se na Václavské náměstí Prahy sešli podle policie kolem 70 tisíc lidí. Dále na středejší demonstraci zazněla výzva k vypsání referenda o zahájení přímého jednání s Ruskem o dodávkách plynu. No, takže. Dobrý. No. Jestli budu tam přece ještě ne, to se těší. Pak je tady z třetího záležitá, tak to je tady pro. Proto jsem chtěl uvést ty další články. Šlo o to, že demonstrace, jak ta z pořádku září 28. byla svolána stejnou organizací, Česká republika na prvním místě, čili ta druhá demonstrace, pokud do ní hodlala protistrana participovat, tak s plnou vědomostí toho, jakou demonstraci se jedná, kdo ji svolává a co se na ní děje. Protože již toho 3. září bylo zřejmé, jaká hesla se provolávají na těch demonstracích a jaká je celková orientace těch demonstrací. Proto jsme je překládali. Dobře. Takže o spolupráci mezi policií hnutí hovoří Josef Skála, tak to nic. Demonstrantům se nelíbila také vlajka Ukrajiny, která je zavěšená na Národním muzeu. Sunete tu vlajku, skandoval DAF. Někteří z demonstrantů se ho přinesli bubny, transparenty s nápisy proti EU, vládě NATO i premiéru Fialovi. Někteří si přinesli také vlajky Ruska či rudé vlajky KSČM. Zajištění přímých smluv s dodavateli plynu za nízké ceny, především s Ruskem. Proruská pražská demonstrace uráží naši čest, zlobí se Kyjev, takže to je z 5. září 2022. Kyjev označil sobotní demonstraci na Václavském náměstí v Praze za proruskou a za pokus urazit čest Ukrajinců, kteří brání svůj v Evropě. O tom, že demonstraci svolali síly, které se hlásí pro ruské orientaci, mluvil i český premiér Petr Fiala, jehož citovali mezinárodní zpravodajské agentury. Odsuzujeme snahu účastníků pro ruský akci ospravedlnit válku Ruska proti Ukrajině a urazit čest a důstojnost Ukrajinců, kteří za cenu svého života brání svobodu v Evropě, uvedl mluvčí ukrajinského ministerstva zahraničí Oleg Nikolenko. Zároveň dodá, že sobotní shromáždění podle něj neodráží skutečně nálady v Česku, nepochybujeme o solidaritě a absolutní většiny Čechů, kteří stovkách tisíc Ukrajinců poskytli dočasné útočiště. Ukrajinská strana vděčná obyvatelům Kolina a Prahy, kteří se postavili proti víkendovým proruským shromážděním, uvedl Nikolenko. Kromě demonstrace v Praze odkazoval i na protest přibližně 2000 členů ruské komunity v Kolině nad Rýnem, kteří požadovali konec sankcí uvalených na Rusko a vojenské pomoci Ukrajině. Tyto aktivity neměly společnost se svou opravdovými náladami v Německu a České republice dodal mluvčí.
na cílenové demonstraci proti vládě se sobotu na Vásilské náměstí v Praze sešlo zhruba 70 tisíc lidí. Na protestu s názvem Česká republika na prvním místě vystoupili politici, což často označovali jako proruští, například zrovna Majerová Zahradníková z Trikolóry, či předseda strany Volný bloku Bohumír Volný, či Josef Skála z komunistické strany, kteří opakovaně vyzývali zastavení vojenské pomoci na Ukrajinu. Demonstrace zbudila pozornost i dalších zemí. Fialova slova o tom, že organizátoři demonstrace jsou proruští, mají výsledky k extremistickým postojům a jsou proti zájmům České republiky, citovala francouzská agentura AFP, a vnitřní belgická televize RTVF, či argentinský zpravodajský server Infobar. Takže tady je další článek, ten je z 3.9.22, obraze na Václavské náměstí, přišlo na 70 tisíc lidí demonstrovat proti vládě. Tak zase, že se tam dožadovali sundání ukrajinské vlajky. Tak, tohle jsou listiny, které byly založeny k tomu tvrzení, o kterém jsem hovořil. K tomu se chce stále žalující vyjádřit nějak. Pane předsedo, podle mého názoru to skutečně neprokazuje vůbec nic, už jenom jaksi vytvoření narrativu, že kdo jde na nějakou demonstraci, tak absolutně souhlasí se vším, co je na ní řečeno nebo uděláno, je podle mého názoru zcela nesmyslné, protože vy se můžete shodovat na tom, že je to demonstrace, ostatně ty titulky k tomu jasně napovídaly, že je to demonstrace proti vládní, že je to demonstrace proti vysokým cenám energií a dalších věcí. To, že prostě jsou tam různí lidé s různými postoji, ostatně i premiér Fiala, i ministr vnitra Rakušan se následně vyjádřili v tom smyslu, když už tady byl ten článek, že sice organizátoři byli proruští, ale účastníci té demonstrace nikoli, že to v podstatě tam viděli jenom na nějaké ty částečně některé, jako byl pan Rável. Celý ten narrativ je samozřejmě, jak říkám, ještě jednou úplně mylný. Já osobně jsem organizoval ty demonstrace, které byly v roce 2023. Já jsem byl svolavatelem, kdy jsem žádal 2 měsíce před těmi demonstracemi, aby tam nešel nikdo s ruskou vlajkou, aby tam v žádném případě neproběhla žádná podpora Ruské federace. Následně jsem po té demonstraci, kde byli 3 lidé vyfoceni s tím, že měli znak Z, tak jsem já osobně podával trestní oznámení na tyto osoby. Přesto byla ta demonstrace označena za proruskou. A tady v podstatě vláda, velmi často média, se snaží jaksi demonstrace, které směřují proti nim, onálepkovat tou proruskou ctí, ať to s tím nemá nic společného. Co už víc mohu udělat, než jsem vyzýval jasně, ať tam ty vlajky nejsou, a dokonce jsem podával trestní oznámení na osoby, které tam písmeno Z na sobě měly. Takže skutečně si myslím, že tohle je důkaz, který absolutně neprokazuje nic, a tvrdit, že 70 tisíc, možná 100 tisíc lidí, kteří tam byli, tak jenom tím, že přijdou na to Václavské náměstí, že to jsou všechno podporovatelé Ruska, je podle mého názoru naprostá fabulace a vůbec to neodpovídá skutečnosti. Tak děkuji, posledně. Listiny důkazy žalostně, jedna důkaz ze 7. prosince 23, na kterém chce asi ilustrovat to napadání, o kterém hovořila pokračující, kdy teda je to, nevím na co reakce, ale tedy uvedeno, vymá padnout rozsudek, bude potom, stejně jako v případu Pitamia, možno užívat oslovení Putinova děvka oficiálně s dotazem. Pak je tady další polos, 7.12.23, že se nacistická kolaborantka pohybuje volně ve společnosti, znamená, že si své svobody pranic nevážíme, a taková lehkovážnost nás brzy doběhne. Prokremelská spoloč je dosti slabý výraz pro někoho oslavujícího znásilňování Batola a genocidu. Nemluví o tom, že si přeje naši demokracii vyměnit za ruskou nadvládu. Ideálně by bylo, kdybychom o těchto zrůdách nemluvili a prostě nechali vypařit z veřejného prostoru. Já osobně bych to s klidem, klidným svědomím transportoval na Ukrajinu, kde bych jim našel odpovídající
nucené práce v blízkosti fronty. Tak, pak je tady paní žalobkyně z 11. října 22. Bombardování Kyjeva je otřesné a odsuzují to stejně jako bombardování Bělehradu. Dá se to pochopit. Pak tady paní žalobkyně upozorňuje na příběh, to je 28. července, kterého roku nevím, ale to nevadí. Mého oblíbence z první linie včera málem zabila raketa v civilu v restauraci v Kramatorsku. Tam je pizzerii, seděl i se sestrou a kamarádem. God save you, Roman. Tak, pak je tady Jodranka Jirásková official fanpage. Ptáček propuštěn bez skřiveného vlásku. To tam dáváte vy na tu svoji fanpage? To dávala já a je to reakce na předchozí, to bylo několik měsíců předtím jsem dala právě o co se jedná, kdo byl ten ptáček, kdo byla ta dívka, která zůstala v Azovstavu. Takže to je 21.9.2022 a pak je tady poslední pár bojících do toho nějak Azovstavu, předla to tam dává nějak paní Svobodová, na to nějak paní žalobkyně 10.5.2022 upozornila nebo to přejala na tu official fanpage před válkou a dnes, takový děcka to byly ještě letos v zimě, dívka je Katerina Ptáček, zasedina les, studovala zpěv v Ternopilu, hrála v místním divadle, vystudovala, přestěhovala se do Kyjeva, začala jezdit na motorce a pak šla bránit svou zemi. A teď jejich poslední chvíle sledujeme jako nějakou zvrácenou reality show. To teda tam dala ta paní Svobodová, paní Žalobkyně to teda přejala své stránky. Pak je tady holka s Kramatorským motivu test, ale za každou cenu zůstává servy asi 4 měsíce obdivu hodná. Pak je tady paní žalobkyně taky postovala 11.5.22. Ano, mám si pro barvy a takhle hezky fotím, když chci. A taky jsem velmi empatická. Proto mě bolí vidět lidi prchající z domovu před válkou. První týdny jsem skoro nic nejedla. A vlastně doteď není vteřina, abych na prchající Ukrajince nemyslela, při krájení chleba, při vaření, při každém sousu přemýšlím, jestli ty lidi ve sklepech mají co jíst a co chudáčci děti, je mi z toho hrozně. Jak celá doktorka Hana Perklová ošetřím, vlastně jsem Ukrajince bez pojištění děti a ošetřím je i dnes, já to mám stejně, chovala jsem se Ukrajincům ani národnictví, než mám vždycky s úctou. Každý pomůže, když může, jsme Češi, nás to spousta debilů, pomluváme se, závidíme a udáváme, když jsme nasraný, ale většina z nás by to mohla jenom prostě, ne všichni hrajeme tu špinavou, žluto-modrou hru a to, že si nevyvyšu lajky a nekoupu se v cizím neštěstí, jako někteří naši politici, aby se o nich psalo v Timesech, neznamená, že s nima nesoucítím. To, že se pídím po pravdě, která je usaná těma propagandama hluboko pod zemí, neznamená, že mi obětí války není líto, naopak strašně moc si uvědomuji, jak těm skutečným znásilněním, skutečně zabitým, umučeným lží v médiích škodí a o to víc mě to štve. Tohle jste zakládala vy, paní žalobkyně, a tak když to teda založila, tak co teda jste měla namyslit, když tady hovoříte o špinavé žluto-modré hře? Myslela jsem tím asi, že jako už tehdy to vypadalo, že je snad jako povinností, aby každý měl žluto-modrou vlaječku třeba v profilu a podobně. Dobře. Nic tomu jenom krátce. Na mém názoru ten post je velmi, velmi vypovídající, protože tam je jasně vidět, že žalobkyně se vyjadřuje jasný soucit se všemi znásilněnými, se všemi zabitými lidmi. Ostatně o tom hovořil i post, který je předmětem té žaloby, že se kde jsou ti lidé Nielsen a Jirásková, kde jsou znásilněné a zabité oběti, tak vidíte, že tady ten soucit zcela jednoznačně projeven byl. A že je tam jasně řečeno to, že v podstatě ta propaganda, která jede z obou dvou stran, tak de facto poškozuje ty skutečné oběti, které tam jsou. A já myslím, že to opravdu jasně ukazuje na to, že žalobkyně soucítí jak s obětmi, tak je jednoznačně podporuje Ukrajinu. Nicméně protestuje proti některým propagandistickým lžím a proti totálně jaksi nekritickému popisování některých věcí, kdy je zřejmé, že prostě k určitým excesům tam dochází. Ale ten soucit je tam podle mého názoru zcela jednoznačný. Tak pak je tady s panem Tomášem Ortelem, to nebudu provádět, protože
protože já to nechápu, a už ani při minulém jednání nám to nebylo zřejmé, že to tak nějakou záměnu myslí, není to pro tenhle sport podstatné. Jenomže žalující strana tvrdila ve svých podání, že v podstatě žalobkyni podpořil i zpěvák Tomáš Hortel na tom Twitteru a tady je vidět, že žádný Twitter účet nemá, že to byl falešný účet, tak jenom k tomu tvrzení. Tak, pak je tady 20.22. paní žalobkyně zveřejnila vraždění dětí a civilistů se nedá ničím omluvit. Pak jsou tady teda ty posty, na které jsme ještě si žádali ten kontext. Jeden je z 5. října 22. Jasně, víme, že agresor je Rusko a taky víme, že jen tak neodejde. Máte jiný návrh? To jede. Další, ten je zde 16. října. Já si ale myslím, že nikdo nespochybňuje, kdo je agresorem. Celkově celý ten pohled na válku Rusko-Ukrajina zkreslují zfanatizovaná média. Propaganda jede na plný obrátky ze všech stran. Tak, pak je tady ještě teda, že zveřejňovala nějaké výzvy nebo avíza, asi paní žalobkyně, spacáky Aleky pro Ukrajinu, 26. února 22, na jejich stránkách, kde se to dá darovat. Pak tam zveřejnila, aktuálně se pro ukrajinské přátelé hledá ubytování v Berouně. Pak tam zveřejnila článek, nebo odkaz teda na článek, kdy v Polsku nechávají maminky kočárky pro Ukrajinky s malými dětmi, protože ty je museli nechat v místě odjezdu, aby nebylo ve vlaku víc místa. Pak je tady, ne tady nehájí Rusko, ale pozastavují se nad chováním naší vládní představitelky. To asi šlo tehdy o reakci na vyjádření ministerstva obrany nebo paní ministryně. Tak, paní tady Jordánka Jiráskova se cítí se zkroušeně, to je z 24.2.2022 a potom dala mapu místa útoku na Ukrajinu. Tak, tady těm myslím, abyste se to vyjádřit, tak můžete. Děkuji, pane předsedo. V některých z těch provedených důkazů se jedná o screenshoty z tzv. Stories Instagramu, které na Instagramu vydrží 24 hodin a pak jsou vymazány. Čili není z toho, tak jak je to prezentováno, zcela zřejmé, zda ty stories byly skutečně prezentovány a kdy a jak dlouho na tom Instagramu vysely či visí. To je k tomu... A co ale máte konkrétně na mysli? Co mám na mysli, to ten status s tím v Polsku nechávají maminky kočárky pro Ukrajinky, pak ty spacáky pro Ukrajinu. A aktuálně se pro ukrajinské přátelé dá ubytování Berouně. To jsou statusy, které evidentně jsou screenshoty ze stories. A co tím chcete jako říct, že jsou to screenshoty ze stories? To znamená, že byly publikovány maximálně 24 hodin, pokud vůbec. Že z toho, tak jak je to prezentováno, není zřejmé, jestli byly publikovány skutečně. Jo, tak vy myslíte, že to je prostě, to nevíte, co to je, že to tam byste to tam nedohledali, tak to ano. Ano, dobře. No, dále, pokud ještě jenom k tomu sdělím, že ve všech těch třech případech se jedná o jaksi přetištění či přesdílení jiných statusů někoho jiného, šlo o vlastní status. Které případy máte na mysli? Všechny ty tři, které jsem teďka myslel. K těm statusům, které jsou datovány říjnem 2022, bych rád konstatoval, že se jedná o statusy, které jsou jakýmsi damage control po statusy, které předcházely zejména reakce na statusy paní ministryně Černochové, které sehly právě na Twitteru poměrně značný ohlas a přinesly... Které musíte mluvit konkrétně, pane doktore? Ano. Co máte teď na mysli? Paní žalobkyně... Který post konkrétně? Post, který reagoval na ministryni obrany, která vyjadřovala podporu Ukrajincům, to je ten post s tou rukou. Jasně, no, ale zemi. Ale teďka to znamená, že co? Řekněte to datum. Ne, tady nehájí Rusko, ale pozastavují se nad chováním naší vládní představitelky. Ano. To je ze 4. října 22. Ano. Těch postů je tam z toho října víc, je tam potom ze 16. října. Já si myslím, že nikdo nespochybňuje, kdo je agresorem, celkově se tam pohlednával na Rusko a tak dále. No. Potom 11. října bombardování Kyjeva je otřesné, odsuzují to stejně jako bombardování Bělehradu.
To jsou všechno posty, které reagují na předchozí diskuzi, která byla podnícena reakcí žalobkyně na status ministryně Černochové, který je součástí spisu. Čili jedná se o určitý damage control té kontroverzní reakce žalobkyně. Ostatně na stejný status a na stejné vyjádření právě reagoval klient svými výroky, které jsou následně předmětem žaloby. K těm statusům, které jsou datovány a které předkládá protistrana, které jsou datovány únorem, čili 24. února 22 a dále, v těsné návaznosti na zahájení toho otevřeného vojenského konfliktu na Ukrajině, chci toliko říct následující. Jednalo se v prvé řadě o, řekněme, určitý úžas nad tím, co je v moderní době vůbec ještě možné, že takhle otevřený vojenský konflikt vzniká. A z toho byl opravdu konsternován téměř každý. Čili na tom není nic divného, že se na to reagovalo tímto způsobem. Co je na tom ze strany žalobky? Co je na tom zajímavé, nebo respektive minimálně pozoruhodné, je to, že ve stejný den, kdy prezentovala onu skoroucenost, zkroušenost nad mapou Ukrajiny s místy dopadu raket, tak ve stejný den na svém profilu postovala i projev Putina k té invazi na Ukrajinu. Minimálně v těch dvou jednoznačně doložených a součástí spisu jsoucích postech je zřejmé, že žalobkyně se ve svých prezentacích na sociálních sítích zcela účelově snaží o co největší kontroverze, kterou dokáže vyvolat. A to proto, že ať už jedna strana názorového spektra nebo druhá strana názorového spektra na takové reakce budou nutně repostovat, nutně komentovat, nutně posílat další lajky, což tu jejich prezentaci na její prezentaci na sociálních sítích činí zbytečným dosahem, činí údernější. A co vedem na to, že se chová jako influencer, má samozřejmě zájem na to, aby její posty měly co nejširší dopad, a ze kterého potom následně čerpá jednak sociálně a druhá ekonomicky. Čili to je k tomu, že se jedná opravdu o snahu, cílevědomou snahu, co největší kontroverzi. A to je zajímavé. A vy tam máte ten, co jste říkal, že ten samý den tam někdy teda byla. Ano, to je v tom, co jste zále poslali vy. Dobře, tak se poslali. Děkuji. Tak já skutečně si myslím, že tady nevycházím z údivu, protože říkat, že něco bylo 24 hodin, to spochybňuje nějak ten důkaz, nebo samozřejmě Instagram Stories jsou 24-hodinové posty, kdy nějakým způsobem je nějaká výzva, ale rozhodně to neznamená, že ten člověk, jak si po těch 24 hodinách změnil názor nebo cokoliv dalšího, já tomu argumentu absolutně nerozumím. Prostě jasná tam byla výzva na to, aby se pomáhalo s těmi kočárky a tak dále, takže celé jednoznačné zastání se Ukrajinců a těch obětí, které z války prchaly. Přebírání postů, takže když, jestli tomu správně rozumím, když jde paní žalobkyně na demonstraci, tak přebírá názory a tam je to v pořádku, tam je hned proruská, ale pokud přebírá proukrajinské posty na svůj profil, tak to je vlastně jenom nějaké převzetí názoru, které vůbec nevyjadřuje její postoj k té věci. Vždyť to je ambivalentní argument, který absolutně nemá vůbec žádnou relevanci. Samozřejmě, pokud přebíráte něčí post a vlastně ho nějakým způsobem rozšiřujete dál, tak zcela jednoznačně v podstatě dáváte najevo, že tenhle ten post, že se k tomu přidáváte. Co se týče nějaké konsternace z té doby, je mnoho lidí, kteří 24. února začalo tu agresi oslavovat. To jsou ti skutečně proruští, kteří tady jsou v téhle zemi. A skutečně takový jsou. Mnoho lidí začalo říkat hurá, zaplať pánbu, že tam to Rusko jde. Pokud někdo naopak dá matku se zásahy na ukrajinském místě a napíše tam cítí se zkroušeně, tak zcela jednoznačně dává najevo, na čí straně v tu chvíli je, a že je jednoznačně zklamán z toho, že ta agrese nastala, asi je zcela jednoznačně souvisí s Ukrajinou. Co se týče prosím pěkně přesdílení projevu Vladimíra Putina, tak to tady dělala i Česká televize Seznam i Dnes. A vlastně všichni, to byla přece velmi relevantní informace, která rozhodně neznamená, že s tím souhlasím. Všichni prostě v tu chvíli chtěli vidět, co k tomu říká Rusko, co k tomu říká Amerika, co k tomu říká Ukrajina, ale rozhodně to neznamená žádný souhlas. V žádném případě ne, to jsme měli v těch médiích mnohokrát. A úplně bych se ohradil velmi zásadně proti nějakému jaksi argumentaci, proti té argumentaci, která vidí moji klience žalobkyni do hlavy, že to byl nějaký damage control, z čeho to vyvozuje protistrana.
prosím vás pěkně, to byly jasné argumenty v rámci té diskuze, kdy žalobkyně odpovídala a jasně vysvětlovala, že se skutečně nejedná o žádnou podporu Ruska, ale o kritiku ministerstva obrany. Prostě to, že kritizují ministerstvo obrany, neznamená, že podporují Rusko, to je snad všem normálně konkrétně. Takže jenom z toho chci říct, že právě tenhle argument je tady dán proto, protože protistrana není schopná vysvětlit to, že tady tvrdí, že vlastně žalobkyně se snažila nějakým způsobem ty vyjádřit pro ruský postoj, přitom je zcela zřejmé, že jasně a jednoznačně... Ale kdo to to jste říkal, v podstatě. Ano, jsou tady teda ty doplněné důkazy strany žalované. To je post paní žalobkyně říjen 20. října 2019. Opět rudá Putinová ruť je všude, nebo to má být možná rudá Putinová růž, ne, ruč. Co? Ruč. Ruť je všude. No, já to jako vidím, že tam je ruť, jenom to slovo neznám, co je, tak jsem myslel, že si to není překlep. Je všude na mým novým svetru a nevím, zda tu mám i dámy, ale na jedné chytřejší sociální síti mi tvrdí, že si za oplzlé keci můžem sami, protože máme prsa. Havel s námi, Havel navždy. Já nevím teda, co tím chcete, ale říct, pane doktore, že tohle to... Zmiňuje Putina Putinovu ruč, nosí červenou svetr, ono to trošku souvisí s tím, co přijde následně. Ještě následně, jo. Tak jo, tak pak je tady ledna 17, 2019. Na FB bych za tohle dostala do životí. Tak jsou tady, to jsou, tomu se možná říká hashtag, jestli se nepletu. Co? Ano. Je to tak? Tak democracy, freedom of speech, world is coming to us. This post is from account on Instagram. By the way, podle mě má Putin na rukou stejně krve jako Havel. No a tady je paní žalobkyně vyfocená s tričkem, kde je Vladimír. Asi tam asi má být Putin, no, to je asi fotka Putina. Tak, tady na to někdo odpovídal, bomba, než bych dostal na tlamu, tak ne, než bych dostal na tlamu, tak bych nasral, odhaduji 20 lidí za hodinu. A paní žalobkyně píše, hodlám si to koupit a nosit. Pak je tady armáda ČR, tady není teda dat. 27. října 2022. Máme 16 nových plukovníků, nastupují v obtížné době. My i alianční síly se aktuálně připravujeme na možnost intenzivního boje v Evropě. Rudičkem v Ukrajině měníme proto plány, připravujeme se na války budoucnosti. Právě oni budou u toho, čekají je nové a náročné úkoly. Po tím je doslova se pomátli a to nemluvím o tom, že naše armáda je pomocí UA totálně odzbrojená, tak už aby sbírali vidle a opaty, my z nimi na obranu totiž nemáme. Takže tohle jste na, na official fanpage 12. února 22. Jsem jediný, komu to nekonečné drbání do Ruska přijde na blití s otazníkem, tak hlavně, že Norové, Amici a Němci jsou čistí, jenom za ně sportují trandáci v ženských kategoriích a tak. A k tomu je vlastně obrázek. Rusko bude na olympiádě startovat jako tým ROC. Další, co tady je, 21. února 22 příspěvek od paní žalobkyně na official fan page. Tak to bychom měli, teď si bude muset Biden, Fiala, Hřib a další jim podobné kreatury fakt to Rusko vymyslet, jinak nebudou mít co zachraňovat. Tipuju to na návrat ke svaté Grétě a ekologii. A k tomu vlastně pod tím je Lavrov, Vojtečka, není jiná možnost, musíme uznat nezávislost Luhanské a Doněcké republiky, novinky.cz. K tomu
má nějaké odpovědi nějakých lidí ve jménu míru, navrhují zvolit stejný postup jako v případě Kosova. Ještě by to chtělo humanitárně zbombardovat banderovský Kyjev v uvozovkách. A někdo ještě napsal dobře, tak teď se přiznám, že tuhle adoraci Ruska jim trochu nechápu, co je píše. Tak, novinky.cz, je tam vydali článek, Rusko se řítí do ekonomického zapomnění, sankce jsou efektivní, tvrdí studie z Yale. A k tomu paní žalobkyně napsala 28. července 22. Ano, protiruské sankce fungují tak výborně, že Evropané prodávají nemovitosti, aby měli na živobytí, zatímco Rusové na jachtách se přes splácající vlny nemohou ani v klidu nasnídat. Tak, tohle je další příspěvek její. Tady nevidím datum nikde. Jordánka Jirásková 5H, je tady, začíná to fakt se mi chce Blade. To jste datovali jak? To jsme datovali jako screenshot jejího statusu, který byl pořízen 11. března 2023. Ale je to screenshot staršího statusu, který zjevně byl publikován někde kolem zahájení operací na Ukrajině. Tak kde máte toho 11. Je to na druhé straně. Je to na druhé straně. 11. března 23, screenshot, už to vidím. No. To je datum pořízení do screenshot. Ale je to, tvrdíte, někdy z kraje invaze? Ano, jde o to, že tohle je jeden ze statusů, který na jejím profilu zmizel, stejně jako spousta jiných. Uh-huh. A jak jste vyskytek k tomu dostali? My jsme se k tomu dostali, že nám tenhle ten status poslala osoba, která dlouhodobě sleduje profily paní Jordánky Jirásové, čili si tyhle ty záznamy pro budoucnost. Aha. No tak dobře, takže je tady tenhle ten teda screenshot Jordánka Jirásková. Fakt se mi chce plejt ze všeho, co se teď děje na Ukrajině a hlavně z toho humbuku kolem. Zatím koluje ve všech médiích fotka jedné mrtvoly. Pokud jich bude víc, je to práce jak Putina, tak ale hlavně hlupáku, který to vyprovokovali, Bidena, který mu poradci našeptávali, co má dělat, a dalších ovcí po celém světě, který mu přitakávali, aby Rusa co nejvíc nasral. Co jen víc nasral. Tím myslím samozřejmě i bandu Kašpárku, která u nás vyhrála podivnou koalicí volby. Všichni teď vidí útok na Ukrajinu, ale že v Donbasu žijí Rusové, kteří jsou už roky napadáni, to vám v rámci objektivity nikde neřeknou. To není bitva o kus pozemku s bramborama, v těch městech žijou lidi a ve většině Rusové, což má zřejmě nějaký historický základ, že? Ale proč bychom se tím zabývali, když moderní je teď mít všude žluto-modrou vlajku? Déle děje na Ukrajině, hlavně z toho, jo, to už je to, jasně, tak to je vlastně ten skvělý, co kdy byl. Tak, Jordánka Jirásková, 15. července 22, official fanpage. Přátelé, dobrá zpráva, premiér Fiala se již stěhuje na Ukrajinu. A tady je vyfocené auto, kde je na zadním vlastně části toho auta napsané Transporty Čurák. Tak pak je tady příspěvek od Jordánka Jiráskova, official fanpage. Zcela legální terorismus, jak je to možné, zabili svého ukrajinského občana a ještě o tom vydají tiskovou zprávu, kterou přeberou celosvětová média. Tohle je také propaganda, vážení přátelé, neskutečný, jak můžou takhle překrucovat fakta. Všimněte si formulace v uvozovkách dosazený Ruskem, aby nemuseli napsat, že to byl Ukrajinec. A pod tím je ta odkaz na novinky.cz s nápisem teda asi toho článku Ukrajinští partizáni zlikvidovali dalšího Ruskem dosazeného starostu. Tak je tady Jakub Železný, někde na Twitteru zveřejnil fotografii a k tomu poznámku, to je 22. února 22. Jsou dny, nelze jinak, za chvíli začínají události. A je tady teda fotka odznáčku s českou a ukrajinskou vlajkou. A k
tomu paní žalobkyně napsala 23. února 22. Až nám právem, to zdůraznila, a s výkřičníkem vypnou plyn, tak nás Kuba pozve ke krbu. Pak je tady zase další nějaký screenshot. To je paní žalobkyně asi v tom tričku s tím Putinem. Ale jako nic jiného tady nepřeštu, to je strašně malým písmem. Takže to nevím, jestli přeštěte vy. Mám přečíst, pane předsedo, není tam nic podstatného, klíče jeden v tom kontextu toho trika na té funkce prezentované veřejně. A vy to máte ve větším, vy to máte lepší, než jste poslali nám, tak mě to ukažte. Takže to je z 27. ledna 2019, to je za to tričko. Tři roky před tím. Takže toto. Tak, pak je tady příspěvek od Jordánka 10. srpna 22. Ale zase je dobrý, že se to jmenuje Ukrajinská pravda, protože to je fakt jenom Ukrajinská pravda. Maliků teda. Pak je tady zase na official fanpage 20. dubna 2021. Vyhoštění ruských diplomatů je největší idiocie, jakou mohl bezmozek Hamáček udělat kvůli vykonstruované aféře takhle dokurvit vztahy s Ruskem, že opravdu jen socanský vypatlanec, hlavně, že velvyslanci z Norska si tu v klidu dál zadarmo plněji pajšli. No. A ten Putin to spočítal i kde? Mám takové, včera jsem ho ještě nestačil zařadit. Jedná se o screenshot statusu, kterým repostuje status svého partnera Jana Bolena Volmana, kterým je právě uvozen ten Putinův projev 24. února. Takže celý Putinův projev zde. Není to, ale teda tady není tady žádný datum. Není, protože si jedná o ten screenshot, ano. No. Takže projev prezidenta Vladimira Putina k začátku vojenské operace na Ukrajině. Vážení občané Ruska, vážení přátelé, dnes považuji za nutné se znovu vrátit k tragickým událostem Donbasu a ke klíčovým otázkám vlastní bezpečnosti Ruska. Začnu tím, co jsem řekl ve svém projevu 20. roku. Mám na mysli to, co nás obzvláště znepokuje, a pak je tady další, co pak rozbalí asi celý ten projev. Tak a vy mi dejte prosím vás ještě to, co jste donesli. Tady jsou vlastně ty kontexty, jak no, to se řádalo, že je to i s těmi předcházejícími. A tomu je nutné něco ještě pak dodat, protože to nebylo jedno. Čemu? Tady k tomu? A. No tak prosím. Tak jeden ten status, tak tam nešlo dohledat, vlastně celý vlákno, protože no. Autor mnoha těch komentářů mě zablokoval, takže tam jsem nemohla, ale přes lidi, kteří to zablokovaný neměli, tak jsem dohledala, že se jednalo o status, kdy jsem dělala rozhovor s panem Bartoníčkem z Aktuálně.cz a pod ním jsme vlastně vedli diskuzi, protože to byl vlastně můj záměr, ano, rozvést tu diskuzi. A druhý status, ten k tomu něco dodat, tam je. Takže jasně víme, že agresor je Rusko a tak víme, že jen tak neodejte, máte jiný návrh, teda k tomu, co je vlastně na Maskově návrhu špatně, to je z 5. října 22, odpověď, protože tu Chruščovovu chybu, jak píše Rusové, potvrdili na počátku 90. let, že Krym patří Ukrajině, je to tedy součást Ukrajiny a proto je pochopitelné, že Ukrajina chce i ten. Agresor je Rusko, navíc teď prohrává, tak proč se ho doprošovat? Mír může být hned, když Rusko odejde, EU odejdou. A paní na to píše, že jasně víme, že agresor je Rusko a taky víme, že jen tak neodejde, máte jiný návrh. No, takže tohle se teda ještě doplnila. A tady v té další asi, ale myslím, že nikdo nespochybňuje, kde je agresor celkově celý ten pohled na válku Rusko-Ukrajina zkreslují filmatizovaná média. Propaganda jde na plný obraz ze všech stran. Takže rozhovor s R. Bartoníček.
To byla nějaké avízo, že udělala mi paní žalobkyně za rozhovor tady s tím pánem. Odpověď uživatelů Petr Dvo, Doleš Bartoniček. Krásná diskuze, pánové, tohle mám ráda, děkuju. Jenom škoda, že má pan Dolejší neustále sklony napadat a ponižovat, jinak fakt super. Pak je tady tento post nemůžete zobrazit, protože vlastník tohoto účtu omezuje, kdo může zobrazit jeho posty a dál je. Já si ale myslím, že nikdo nespochybňuje, kdo je agresorem, celkově celý ten pohled na válku to, co jsem četl. No a to je celý. Takže, to jsou všechny listné ukazy, které tady jsou k dispozici. Mají členové senátu nějaký dotaz na přítomné? Ne, takže já tedy ukončuji fázi dokazování a vy se teď vyjádříte závěry předtím, než se rozhodne. Tak můžete začít. Vážený pane předsedo, vážený senáte, vážený pane kolego, děkuji vám za možnost závěrečného slova, které si ale dovolím podrobnout přece jenom trošičku obecně, protože je nezbytné, abychom vůbec pochopili kontext současné doby. Současná doba je postavená na velmi vyhroceném konfliktu mezi Ruskem a Ukrajinou a bohužel nastává situace, kdy kdokoliv, kdo neadaruje nekriticky jakýkoliv krok, buď to naší vlády ve vztahu ke Ukrajině, anebo Ukrajiny samotné, tak je automaticky označován a onálepkován jako člověk, který podporuje Rusko. Tak tomu ale není. A já jsem velmi rád, že v mezidobí tady došlo ke kauze, kterou jsme možná všichni sledovali, je to kauza brankáře Julia Hudáčka, která byla velmi podobná, naprosto de facto totožná. Brankář, který se zúčastnil benefičního zápasu ve prospěch ukrajinských obětí, brankář, který dovedl na led 3 ukrajinské děti, hrál zadarmo s tím, že výtěžek toho utkání putoval na pomoc obětem Ukrajiny, chytal v KHL za Paris Astana tým a přešel do Kladna a na základě štvavé kampaně, kde byl označen za člověka, který podporuje Rusko, který podporuje válku na Ukrajině, byl de facto z toho Kladna odejít. Následně podepsal smlouvu s Frankfurtem Löwen, s německým klubem, kde v Německu nic, nikdo takového neřešil. Já si jenom dovolím úplně krátce ocitovat jeho vyjádření. Původně jsem chtěl nad celou touto podivnou mediální kauzou mávnout rukou a nestrácet čas s toxickými fanatiky, jako jsou pánové Korejs a Radosa. Ale poté, co se moje malá dcera vrátila domů s pláčem, jsem změnil názor a rozhodl jsem se bojovat. A to jak tímto veřejným prohlášením, tak právními kroky. Zlu, pomluvám a obyčejným lžím a manipulacím je třeba se bránit. A pana Radosu ujišťuji, že vysouzené peníze věnují na charitu. My jsme opravdu, řekl bych, naprosto s neuvěřitelném světě za zrcadlem, kdy kdokoliv, kdo jakýmkoliv způsobem se jenom dotkne Ruska, anebo jakýmkoliv způsobem skritizuje to, co se děje v současné době v té válce, tak je okamžitě označován za proruského trola, za Putinova agenta. A to působí velmi nepříjemné konsekvence. Vy tady vyjádření brankáře Julia Hudáčka. Opravdu se s tím setáváte každý jeden den, působí to na vaše děti, na vaše známé, na vaše příbuzné. Zbytečné nálepkování, které nemá s kritikou a s vyjádřením nesouhlasu nic společné. Nikdo tady neříká o tom, že by neměl být kritizován. Naopak, moje klientka žalobkyně se opakovaně vyjádřila v tom, že vítá jakoukoliv diskuzi. Ale tohle není diskuze, tohle je nálepkování a tohle je snaha vyvolat nenávist vůči konkrétním osobám. Víte, dva moje předci zemřeli ve druhé světové válce. Já jsem velmi tvrdě zaměřený protifašisticky. A přesto budu nesouhlasit s tím, že se při odsunu německých obyvatel z našeho pohraničí zabíjeli lidé a že tam docházelo k znásilňování a excesu. Činí to země pro fašistického nebo pro německého člověka? Když Izrael odpovídá na útoky Hamásu a přitom v podstatě zabíjí děti a nechává zavřít vodu do pásma Gazy, kde tam lidé skutečně umírají žízní a hlady, to, že to budu kritizovat, znamená to, že jsem propalestinský, znamená to, že podporuji terorismus. A ano, budu to kritizovat. Protože ve finále jde přece jenom o ty lidi, o soucit s těmi obětmi. A mohl bych pokračovat. V momentě, kdy se jakýmkoliv způsobem snažíte vyjádřit proti některým excesům, ke kterým dochází, nebo ke některým určitým pokusům vlády, nějakým způsobem de facto nesprávně, nebo činit nesprávné kroky, které nemají vůbec s tou válkou nic společného, tak přece to neznamená, že automaticky fandíte tomu druhému.
Ještě jednou si půjčím takové přirovnání ze sportu. Pokud budu fandit Slávii a zkritizuju, že můj obránce hrubě fauloval obránce Sparty, rozhodně to neznamená, že fandím Spartě. Rozhodně ne. Prosím, opustme celý tenhle ten narrativ toho, že kdokoliv co kritizuje cokoliv, co udělala Ukrajina nebo naše vláda, tak je automaticky proruský. Je to něco, co prostě úplně ubíjí naši společnost a vzniká tady obrovská vlna nenávisti, kdy se lidé v podstatě už nejsou schopni společně navzájem bavit, ale jenom na sebe útočí a snaží se zašlapat za každou cenu. Já si myslím, dámy a pánové, že bylo prokázáno, že žalobkyně zcela jednoznačně identifikovala, kdo je agresor. Rusko. Celá jednoznačně bylo prokázáno, že není pravdou, že by neplakala nebo nebrečela v momentě, kdy byly bombardovány ukrajinské nemocnice, kdy byly zabíjeny ukrajinské děti, kdy byly zabíjeny ukrajinské ženy. Naopak, celá jednoznačně a jasně vyjádřila svůj lítost, vyjádřila svůj soucit a dokonce aktivně se snažila pomáhat obětem ukrajinské války. Myslím, že bylo jasně prokázáno, že neudělala jeden jediný post v tom smyslu, že by jakýmkoliv způsobem podporovala ruskou agresi, že by říkala, že je to správně, že Rusko zautočilo na Ukrajinu, nebo že má Rusko jakýkoliv nárok na to, aby část ukrajinského území okupovala. Není tomu tak, nikdy tomu tak nebylo a nikdy tomu tak ani nebude. Z mého pohledu je zcela zřejmé, že můžeme diskutovat o všem možném. Ale přece nemůžeme jít do situace, kdy se budeme nazývat kolaboranty nebo proruskou svoločí jenom proto, že kritizujeme některé kroky vlády, ať už české nebo ukrajinské. To je za hranou. A skutečně říkám, účelem takového postu není vyvolat diskuzi, není polemizovat. Účelem takového postu je vyvolat nenávist. A reakce, které byly pod právě tím zmíněným postem, který je předmětem žaloby, tomu jasně nasvědčují. Mnoho a mnoho nenávistných útoků, hrubých, vulgárních útoků na žalobkyni od mnoha sledujících pana žalovaného, kdy pan žalovaný ani nemírnil tuto kritiku, ani se proti ní jakýmkoliv způsobem neohradil, ani ty komentáře nemazal. Naopak pokračoval a dával další komentáře přesně tohoto typu. Opakoval ta slova proruská svoloč a kolaborantka. To znamená, že on přiživoval tu nenávist a to, co jsme v podstatě doložili teď při tom posledním jednání, kdy ještě teď před konáním toho dalšího soudu lidé už píšou, takže pokud soud tu žalobu zamítne, tak to znamená, že můžeme oficiálně nazývat Putinova děvka. Přesně v takové atmosféře v současné době žijeme. Takže dámy a pánové, já jsem přesvědčen, že skutečně došlo k tomu, že jsme prokázali oprávněnost té žaloby, to znamená, že ta tvrzení, které uvedl pan žalovaný, jsou nepravdivá, neoprávněná vůči žalobkyni, že jsme jednoznačně prokázali, že to působí žalobkyni opravdu obrovské problémy, snižuje to její vážnost a nejenom jí, ale dokonce samozřejmě celé její rodiny, na kterou to působí. A především, dámy a pánové, tenhle soud bude nastolovat mantinely komunikace na sociálních sítích v příštích měsících a letech. Pokud chceme, abychom se navzájem uráželi do kolaborantů, do Putinových děvek, do amerických děvek a tak dále, pak prosím, tuhle žalobu zamítněte. A já myslím, že to skutečně není na místě a že je nezbytné, abychom jasně řekli, kde je ten mantinel. Jakákoliv věcná kritika, jakékoliv vyjádření nesouhlasu je v pořádku. V momentě, kdy používáte pejorativní výrazy, hrubé pejorativní výrazy, jejímž cílem není nic jiného, než vyvolat nenávist, vlnu nenávisti vůči dané osobě, vůči které jsou ta slova, ta vyjádření směřována, tak jsem přesvědčen, že je to přesně za tou hranou a že tady už na místě, aby soud vyhověl té žalobě a zcela jednoznačně řekl, že se jedná o zásah do osobnostních práv žalobkyně. Dobře. Děkuji vám za pozornost a navrhuji samozřejmě, aby odvolání bylo zamítnuto v plném rozsahu a aby žalobkyni byla přiznána náhrada nákladů odvolacího řízení. Děkuji vám. Tak, pan doktor od pana žalovaného, taky se chtěl vyjádřit na řeči. Pane předsedo, děkuji vám, senátor, za udělené slovo. Já myslím, že ta žaloba a to řízení, které tady vedeme, je naopak hrozně jednoduché. Je o třech konkrétních izolovaných výrocích, o tom, jestli kolaboranti typu Jiráskova, Nilsen, další, jsou prokremelští, prokremelskou svoločí, kolaboranty. Prokremelská. Proč prokremelská je, myslím, v kontextu doby naprosto zřejmé.
je zřejmé, že počínání Ruska co by agresora není správné, není lidské. A způsob, jakým ten vojenský konflikt je veden, je zavržení hodný. Myslím si, že v tomhle ohledu ta unifikace pro kremelského, to adjektiva pro kremelského s tím zlem, co se teďka na Ukrajině děje, je dosti na místě. Svoloč je až odvozenina toho slova pro kremelská. Ta svoloč nedává jakoukoliv hodnotový soud bez toho předsloví pro kremelská. Čili i tak byl ten výrok míněn. Ostatně soud v první instance naší argumentace v této souvislosti přisvědčil. Mám za to, že je zřejmé, že jak z provedeného dokazování před soudem první instance, tak z dokazování, které bylo provedeno dnes a na posledním jednání, je zřejmé, že žalobkyně trvale dlouhá léta reprezentuje a prezentuje svoji jednoznačnou prokremelskou orientaci, ruskou orientaci. Činí tak od roku 2019, máme první zmínky z jejich sociálních sítí. A to byla prosím doba, kdy bylo naprosto zřejmé, že došlo k bezprecedentní anexi Krymu za použití vojenských složek Ruské federace. Kdy bylo naprosto zřejmé, že se vede otevřený konflikt na Donbase za účasti ruské vojenské techniky, kdy dochází k sestřelování letadel touto ruskou vojenskou technikou. Za této situace při vědomí těchto skutečností zastává prosím pěkně paní žalobkyně zřetelně pro ruskou orientaci a využívá kontroverznosti svých výroků, prezentaci na sítích a ke svému zviditelnění na internetu. Za této situace a za situace, kdy veškeré své vyjadřování vede velmi vulgární formou, což z provedených důkazů taky velmi dobře vyplývá, nadstí utračnou formu vůči různým, se nyní domáhá jaksi specifického chování vůči své osobě. Čili u ostatních to nevadí, ale u její osoby specificky ano. Není úplnou náhodou, že si pro tuto žalobu nevybrala kohokoliv ze svých respondentů na sociálních sítích, na svých profilech, pod svými profily, kterých jsou opravdu tisíce, kteří reagují velmi negativně na její prezentace na sociálních sítích. Není náhodou, že si vybrala kohokoliv z nich, ale právě ona celé. Toho si vybrala právě pro jeho známost. A proto, že jí to samozřejmě přinese další reference, další reposty na sociálních sítích, další komentáře, další lajky, další povědomí a další ekonomický přínos, jakožto influencerky. To je pravý důvod, proč tady jsme. Ne tři izolované výroky, které v kontextu jejího dlouhodobého vyjadřování a dlouhodobého chování na sítích jsou, řekl bych, legitimní. Mám za to, že z provedeného ukazování je zřejmé, že tyto výroky padly v reakci na její předchozí konkrétní výroky, které byly reakcí na posty armády České republiky a post ministryně obrany, vyplývá ze spisu. Na rozdíl od protistrany předkládáme konkrétní reakci na konkrétní post. A to, co zaznělo dneska, jsou reakce oproštěné od kontextu z velké většiny, které nejsou jakoby přímou reakcí na nějaký konkrétní post, ale jenom dokládají izolovaně, řekněme, dílčí projevy sympatií k obětem toho vojenského konfliktu. Ale neznamená to, že ve své většině, tak jak se na sítí dlouhodobě prezentuje, není proruská. Proruská je proruská od roku 2019 až doteď. Bez ohledu na okolnosti, bez ohledu na historické události. Čili v tomto kontextu bych rád, aby soud hodnotil to provedené dokazování. Mám za to, že potvrzuje legitimitu těch výroků, které dle našeho názoru nejdou do té míry hodnotit tak, že zasahují do osobnostních práv žalobkyně, protože o to tu konec konců jde, ale naopak jí pomáhají. Právě proto, že dosahuje prostřednictvím tohoto soudního řízení repostů, komentářů, lajků. Čili je to paradox, ale důsledky tohoto řízení jdou spíš do plusu
minimálně pokud jde o tu část názorového spektra, které sdílí její stránky, které sledují její příspěvky na internetu. Na té druhé straně jí to věru nepomůže a nepomohlo by. Čili v tomto ohledu žádám soud, aby našemu odvolání vyhověl v intencích našeho návrhu rozhodl o zamítnutí žaloby, pokud jde o výrok 2, a přiznal nám náhradu nákladů řízení, jak řízení realizace v první instanci, tak řízení odvolací. Děkuji. Tak, že my jsme provedli dost rozsáhlé ještě dokazování dnes. Slyšeli jsme lidově výživné závěrečné řeči, což znamená, že vyhlášení rozsudku se nebude konat dnes, ale až příští týden. Ještě si to musíme všechno nechat pořádně projít hlavou. Není to věc jednoduchá, to asi je zřejmé, takže by to bylo asi v úterý teda, jestli to je dovolený, jo, dopoledne, jo, to má v úterý, teď příští týden. Od 11 hodin, co máš to? Jo, to nevadí, od 11 hodin. Můžeme se to ještě ověřit. No. 9 to šlo, 9. To šlo, jo. Jo, 11 hodin. Tak 9, takže tady bude této jednací síni v 9 hodin vyhlášen rozsudek ve vaší věci. No, tam mám, pane předsedo, nějaký konflikt, pokusím se ho odstranit, ale jediný termín asi není možný. No, tak ať přijde paní, víte, co znamená vyhlášení rozsudku? Vím, samozřejmě. Tak už stejně nebudete... Chápu. Tak když tak třeba paní žalobkyně, ať přijde osobně... Že my vám pak třeba ještě pošleme... Já tomu rozumím, ale... Ale my to potřebujeme vyhlásit, aby zase nedošlo k nějaké procesní komplikaci, kdyby se zase ten náš další člen vyzdravil, tak... Já určitě, pane předsedo, nejde mi o to, ale kdyby tam byla třeba možná scéna, nebo tak bych... Ale pokud to nejde, tak chápu. Nechci komplikovat situaci. Uděláme to v 9 hodin, paní žalobkyně může samozřejmě přijít sama, to zajímá nejvíc, a tam vám pak řekne, jak to dopadlo. No. Pardon, my jsme udělali chybu, že jsem si nenechala zaslat ty jejich jakoby důkazy proti mě, protože jsem tak na ně nemohla reagovat. Bylo toho spoustu, bylo to strašně zamotaný. Chtěla bych ještě říct, že to bylo spoustu věcí opravdu třeba 4-5 let starých. Jo. Bylo to zamotaný všech už teďka po tom konfliktu z toho února 22. Oni to vlastně do toho zamotali, ale bylo to spoustu starých věcí, které bych teďka určitě po tom únoru 22 už znovu nenapsala. To bych chtěla říct. Pak jsem chtěla říct, pokud se jedná o moje vulgarity, ano, to uznávám, že ta moje řeč na sociálních sítích není úplně nejslušnější, ale proto taky tady nejde o slovo svoloč, ale ještě jednou zdůrazňuji o prokremelskou kolaborantku. To je věc, za kterou mě si přeje spousta lidí, abych zemřela. Takže tohle je věc, proč jsme dneska tady. I moje děti, nejenom pana Hudáčka, čekají doma na rozsudek, jestli jejich maminka bude legitimně označená za prokremelskou kolaborantku. Dále bych tady chtěla ještě... paní žalobkyně, je to, aby bylo jasno. Vy žalujete omluvu i za to slovo svoloč. Samozřejmě to bude. Tak to říkáte, že to není to, není to pro mě to nejdůležitější. Jestli to chcete vzít, tak můžete. Ne, svoloč samozřejmě tež žádá omluvu, ale dobře. Pro mě je to nejdůležitější pro kremelská kolaborantka. To jste říkala minule, to ano, dobře, děkuju. Jenom jestli můžu, tady ještě chybělo jedno to storíčko, které teda na to bylo upozorněno, jenom bych chtěla říct, ty storíčka měly strašný dosah, jo? Tam prostě denně se na to podívalo přes 2000 lidí a dalo se na to aktuálně reagovat, protože ta situace se měnila každou hodinou, co je potřeba, proto ve storíčkách a dohledat se to dá, proto i já jsem se to dohledala teď vlastně po tom soudě zpětně několik let, vlastně rok. A dalo se to dohledat a tady ještě jsem našla náhodou komentář z roku 2021, kde píšu, omlouvám se za to slovo, že Rusko je skurvená země. Můžu vám to tam dát? No, dejte to sem. Takže tady je teda nějaký post další paní žalobkyně 21. dubna 2021 a tady je, co paní žalobkyně napsala. Odpověď uživatelů Luka Skalda a Petr Kutaběrne.
Včera jste se mě ptal, jestli Německo nebo Rusko. Zapadlo mi to, nemůžu to najít. Tak odpověď zde. Neodstěhovala bych se ani do jedný z těchto skurvených zemí. Tak já myslím, že to už na doplnění to už asi není třeba nějakou komentovat. Takže jak jsem řekl, v úterý 9 hodin tady bude vyhlášen rozsudek. Věc je dnes skončena v 15 hodin 40 minut a můžete prosím odejít. A nezapomeňte si vzít tady ty občanské práva, ty vaše karty. A vy už byste na mě asi ani nedávali, že? Ne, já jsem už. Já jsem tady.